7 let s virtuálním krumpáčem. Za chvilku vysvětlíme. Honza Bartoš, zástupce Golden Pocket. Honzo, ahoj. Čau, čau, ahoj. Zdravím tě, ty jsi trader. Pokud se teda můžeme bavit opravdu já jako laik a ty jako odborník, tak jak ti tady ta věc 7 let s virtuálním krumpáčem změnilo život? A taky vysvětli, co to je virtuální krumpáč. Tak vlastně, jak je to změnilo život? Ten virtuální krumpáč, tím se vlastně myslí těžení kryptoměn. Proto ten krumpáč a virtuální proto, protože se fyzicky nic neděje, je to všechno virtuální. Že jo? No a jak mě to změnilo život? No změnilo to život úplně nepoznání právě, protože jsem se dostal vůbec tím, že mám strašně rád jakože hardware, počítače a technologie, tak tím, že jsem se dostal vůbec jakože ke kryptoměnám, k tomu, že jsem někde mohl zahlídnout, že se dá něco takového těžit, tak to mě vlastně od té chvíle mě to mění život až vlastně doteď a úplně k nepoznání mě to změnilo život. Tady se hodně mluví o tom těžit kryptoměnu. Jestli bys mohl říct, co to je těžit? Může to udělat kdokoliv z nás tady na schodech nebo ve Forunu a Karolina, že si vezmu nějaký hardware a jdu těžit, nebo na to musím mít nějakou kvalifikaci, musím si projít něčím, než se stanu těžařem? V podstatě kvalifikace není vůbec žádná. Může to dělat úplně kdokoliv, jakkoliv, kdekoliv. A co to je to těžení? Jakože já se na něco naloguju a koupím si něco za ty klasické peníze, nebo jak to funguje v tvém případě? Jak už zmiňoval, je na to potřeba nějaký hardware. Vlastně v mém případě to byly grafické karty, které vlastně těžijou za mě. Vypočítávají strašně složitý výpočty a když naleznou ten správný výsledek, tak odměna za to je vlastně ta kryptoměna. Jo. A v dnešní době se dá těžit už třeba i telefonama, a procesorama, harddiskama. Že ta technologie za těch 7 let tak pokročila a ty kryptoměny se vlastně tak adaptovaly, že už fakt může kdokoliv, dá se říct fakt kdokoliv těžit, no, dneska. Tak je to hezká pozvánka pro nás třeba laiky nebo lidi, kteří se v tom úplně neorientujeme, ale ty jsi v tom 7 let, pokud se nepletu, tady v tomhletom biznesu? Ano. A kdy jsi dozvěděl poprvé o kryptoměnách? Protože předpokládám, že to bylo 7 let a ještě možná dříve. Jak to bylo v tvém případě? Bylo to, to si pamatuju úplně přesně, bylo to na již zaniklé sociální síti Google+, což je něco jako Facebook, ale prostě už nebylo tam tolik lidí, takový trafik tak zanikla. A tenkrát jsem tam sledoval Karla Javůrka z Živě.cz, on má na starosti články do komputeru právě o tom hardwareu, softwaru a těch nových technologiích. No a tam to na mě vyskočilo, že těžba, prostě novodobá zlatá horečka, Bitcoin, Litecoin a další kryptoměny. No a tenkrát mě to úplně vzalo dech, protože jsou milovník tady těch věcí a když jsem byl mladý, tak jsem hrával hodně počítačové hry a vlastně tam ty virtuální věci, to bylo na denním pořádku, nějaká virtuální ekonomika, nějaký virtuální měna, za co se vlastně kupovaly ty virtuální věci, takže když se to takhle, jsem to uviděl, říkám, něco virtuálního tady jako v reálném světě a ještě, že mě to vydělávalo peníze, no to je neskutečný. Tak jsem to začal vlastně studovat. No a jsou tady, no. No a chápal jsi to hned od začátku, protože je to fakt asi těžké na pochopení na první dobrou, to si nebudeme nalhávat. Ty jsi v tom byl hned kovaný, že jsi řekl fajn, teď už vím, jak to funguje, nebo se neustále vzdělával, učil těch 7 let? Vlastně, jak se říká, člověk se učí celý život, tak to platí i teď. Vlastně se učím každý den. A od začátku, když to tak vezmu, tak nebylo to zas úplně takový drama, jako že by člověk nevěděl, co si pod tím má představit právě tím, že tady ty technologie jsem od malička miloval vlastně svých 7-8 let, kdy rodiče koupili první počítač, tak jsem do něho furt měl potřebu vrtat. takže jsem jakože tak nějak jakože věděl, o co jde a já si myslím, že i kdybych se do těch počítačů takhle jako neangažoval, tak bych to stejně pochopil, protože plno těch kryptoměn a toho všeho je vlastně
zasazený do normálního života, do normálního dění, jako není to zase takový science fiction. No. A chápeme to dobře, že ty jsi před 7 lety vstoupil do tohohle světa a přestal jsi chodit do práce? Nebo jak to probíhalo teda? No, do práce jsem chodil ještě loni, takže úplně v pohodě. Já jsem vlastně do práce tak dnes nechodil, já jsem podnikal od svých 19 let, co jsem dodělal střední školu, tak jsem si šel pro živnosták a vlastně jsem podnikal. A ještě minulý rok jsem se tomu aktivně věnoval, ale postupem času, jak jsem propadal těm kryptoměnám, tak jsem toho podnikání jakoby ubýval a víc jsem se věnoval ten kryptoměnám. No. Ze začátku to byla právě ta těžba, no a posléze se objevil ten trading, takže jsem se teď už naplno se věnu tradingu. No. To bychom mohli třeba i vysvětlit lidem, kteří třeba, ano, slyšeli slovíčko trading, ale jak to teda v tvém případě funguje? Ty jsi těžil, teď jsi trader teda, ale co teď to je? Tradování je vlastně úplně jednoduchá věc, že vaším cílem je za levno nakoupit a za draho prodat. A vlastně já jsem s těma kryptoměnama, když jsem je těžil a měl jsem jich jakože dost, tak to byl můj hlavní problém. Jakože dobrý, no tak teď mám kryptoměny natěžený, mám jich hodně a teď co s nima budu dělat, že mám je prodat a teď čicí, kryptoměny, to leze do nebe a úplně na měsíc to startuje a to bude strašně drahý. A říkám, tak kdy to mám prodat, jakože. Takže jsem se začal zajímat o ty trhy a kdy, jak, kde. Samozřejmě jsem začal pozdě, že ten největší boom jsem propásil, to jsem byl ještě ten těžař kovaný. Vlastně tradingu se věnuju 2 roky. Jo, takže jsem propásil tu nejlepší možnost to prodat. Ale jak se říká, chybama se člověk učí a u toho tradingu a kryptoměn to platí dvojnásob, takže každá chyba, každý vlastně neúspěšný obchod vás někam posune dál a dál. A kdybych nezačal těžit, tak ze mě není ani trader, takže to všechno tak spolu krásně souvisí. No. No a tak není pozdě teď se stát těžařem, protože je tady spousta zájemců, kteří by to chtěli třeba zkusit jako ty. Ty jsi to zkusil a začal jsi s tím před 7 lety. A už tehdy si říkal, že to bylo tak na hraně, že už tehdy si měl dělat toho tradera? Už tehdy? Jo, určitě. Kdyby dělal tradera, tak se mám asi líp. Nicméně to byla strašná srdcová záležitost, jak jsem říkal, miluji počítače, hardware, software, takže Pro mě to bylo fakt jakože koníček, jakože jsem se tím bavil. No a kdybych to měl tady teď někomu doporučit, jestli si má jako zabývat miningem nějakému obyčejnému smrtelníkovi, tak bych to asi nedoporučil. Řekl bych mu, ať se spíš naučí tradit a jde si tu měnu koupit někam. Jo. Jde si tu kryptoměnu prostě koupit, ať se zeptá tady žraloku, jak to dobře uchovat, jak to zakonzervovat, aby nějaký plán třeba na 10, na 5, a, nebo aktivně s tím tradit třeba na denní, měsíční bázi. No, od toho jsme dneska tady, abychom vám poskytli i další detailní informace, jak už říkal Honza, protože tady máme žraloky, máme tady lidi, kteří se tomu věnují, ať už třeba tady, v tomto místě, nebo i před Fórum Nová Karolina, máme tam stánky. Můžeš, Honzo, popsat třeba tu komunitu před 7 lety, komunitu, která se kryptoměnám věnovala tady v České republice a teď, jak se to rozjelo, rozšířilo? Určitě můžu, vlastně ta komunita před 7 lety byla taková hodně skalní, to byli takový fakt jakože ajťáci, takový ty geekové, takový ty divní lidi, co potkáváte na ulicích, tak to jsou ty přesně ti ajťáci, kteří se tomu věnovali. Protože dřív poslat nějakou kryptoměnu, tak to bylo v podstatě nereálný, dokud nebyly nějaký uživatelsky přívětivý softwary, peněženky, kdy se vlastně kryptoměna dala normálně mezi obyčejnýma smrtelníkama posílat. Tak dřív to fungovalo tak, že se to prostě různě na tom blockchainu v příkazové řádce, jo, hroznýho programování úplně šílený. Tak ta komunita byla taková hodně vytříbená. Scházeli jsme se vlastně na různých fórech, které už teď taky nefungují. Teď se všichni scházejí na Facebooku a na různých Twitterech a Telegramech. Dřív se všichni scházeli na fórech, které možná si ještě tady někteří pamatují, kdo se tam trošku vyzná, třeba PHP, BB, fóra a takový. No a postupem času ta komunita, jak se to proniklo, ta adaptace mezi ty normální lidi, tak se to začalo objevovat na Facebooku a takhle. Ze začátku to bylo taky ještě v pohodě, ale pak se to strašně zvrhlo, protože jakmile má každý slovo, že,
tak spousty negativa začalo vyplývat na povrch ohledně kryptoměn, takže ta komunita začala být taková hodně divná, takže buďme rádi za žraloky, že se snaží tvořit nějakou normální komunitu, která má nějakou hlavu, patu a dobrý, perfektní zázemí. Protože teď, když kamkoliv dondete vlastně a chcete se dozvědět něco o kryptoměnách, tak první co, tak dostanete nadaný, že jste úplně nemožnej, jakože se vůbec opovažujete nevědět, co to je kryptoměna. Takže tak, no, asi ke komunitám. Takže je to snad na lepší cestě, trošičku se to učeše, protože bylo to takové zprava doleva, jak jsem pochopil z tvé strany. Co na to říkala tvoje rodina, nevím, jestli jsi teda ženatý, jestli máš manželku, normálně, děti máš taky? Mám dvě děti. Tak co na to říkají, protože přece jenom je to takové virtuální obchodování, teď už jsi v tom naplno, na 100% jako trader? Ano, na 100%. A tak berou to, nebo mají strach, že třeba ta budoucnost je pořád nejistá? Kdo ví, co na to řekne Evropská unie, banky, jestli se to vůbec jako nezvrhne zase do mínusu někam, že to nebude fungovat, tak jaké máš z toho ty dojmy? Velice dobré, rodina mě 100% podporuje, věří mi a věří, že ví, co dělám, to znamená, že asi tak, no, jako nevím, jak bych to dál rozvedl. Jako, takže tě podporuje? Samozřejmě podporuje a i před těma 7 rokama mě vlastně rodiče podporovali, já jsem s nima podnikal v jedné firmě, jedné společnosti, takže když jsem cokoliv potřeboval, tak jsem měl fakt maximální podporu tady v tomhle. My sedíme tady vedle vlastně takového banneru Golden Pocket, ty jsi z Golden Pocket, pokud se nepletu, tak mohl bys si popsat, o co se jedná, protože tady vidíme i tu Elliotovu vlnu, ty jsi mi to tak jako vysvětloval laicky a říkal si, že asi to úplně nebudeme detailněji vysvětlovat, ale čím se zabývá Golden Pocket a jaká je tvoje úloha této společnosti? No, já jsem ji vlastně Golden Pocket společně s Markem Vaňhou založil, takže jsem zakladatel. Moje úloha v Golden Pocket je hlavně se starat, aby všechno fungovalo tak, jak má. To znamená ten servis, protože jak jsem zmiňoval, že jsou nadšenec tady do těch technologií, tak se starám o webové stránky, aby ten systém objednávací, aby to všechno, aby ty lidi byli spokojeni, aby ty informace k ním dorazily zavčas. Jo? A co vlastně, co my v tom Golden Pocket děláme, tak úplně laicky, jak jsem říkal, že v tom tradingu vlastně závisí jenom na tom za levno nakoupit, za draho prodat, tak my se staráme o to, aby ty lidi měli ty informace, aby nakoupili za co nejlevněji a prodali v tu chvíli, kdy je ta kryptoměna nejdražší. Že? Čili já tam můžu přijít kdykoliv jako normální člověk z ulice a poprosit vás o pomoc s tím, že vy mi dáte nějaké tipy, jak investovat? Samozřejmě. Vydáváme vlastně články přímo pro žraloky na žraločím webu Žraloči sobě. A dvakrát týdně, pondělí a čtvrtek, tam dáváme články, videa, jo, co si myslíme o aktuálním trhu, vlastně, kam to asi tak směřuje, nejenom Bitcoin, ale i další vlastně altcoinové měny. A i trošku do toho zapojeme Forex, korelace mezi tady těma trhama. A vlastně je to všechno na bázi těch Elliotových vln, což je strategie, kterou bych vás asi teď nechtěl vyloženě obtěžovat, protože je to, my jsme služba vyloženě pro jako tradery, pro obchodníky, takže pokud neobchodujete a netradujete, tak cokoliv vám teď řeknu, tak asi nebudete moc nějak vědět, jak se s tím poprat. No. My věříme, že určitě pár desítek, možná i stovek lidí dnes tady, přímo fyzicky ve foru Nová Karolina, zaujmeme, možná i prostřednictvím potom sociálních sítí, ty rozhovory pustíme do světa. Tak nějaké tvoje doporučení, ty jsi začínala před 7 lety, už jsme slyšeli ten příběh a teď se někdo vyloženě natchnul a řekl si, jo, já bych do toho chtěl jít, tak kde začít jako první? Navštívit vás a jít rovnou za vámi, za odborníky, anebo to zkusit nejdřív někde doma v kanclu a říct si, já to zkusím nejdříve sám. Co je tvoje doporučení? No, moje doporučení k nám asi určitě jako prvně nechoďte. Protože naše nasazení, a to by vás asi spíš odradilo, že jsme jakože tlačíme hodně na pilu. To znamená, pokud tomu fakt vůbec nerozumíte, ten kryptoměnám, tak asi prvně běžte na žraloci sobě CZ, kde dostanete, kde vlastně mají kategorie rozfázované dle zkušeností, začátečník, pokročilý, jo, a přímo trader.
a tam bych začal úplně od začátku, od té kategorie začátečníci, něco se dozvěděl, jak to funguje ta technologie, protože nejhorší, co na světě může být, když děláte něco, čemu nerozumíte, že jo. Takže ano, vy můžete přeskočit začátečníky, profesionály a hned skočit do toho tradingu, ale to se fakt vysoce nedoporučuje. Jakože byli tady takoví lidi, i známí, kteří prostě mají peníze, měli peníze, už je nemají, protože chtěli tradovat, chtěli být velký SA a neznali základy, neznali, o čem to vlastně ta kryptoměna je a na tom pohořeli. No. Je rok 2019, budoucnost, obecně kryptoměn, teď se řeší Brexit, jestli třeba i tady tyto věci vyloženě nemůžou nabourat nějakou stabilitu, jistotu toho digitálního obchodování, jestli je něco třeba, čeho se ty bojíš v tomto biznesu? No, asi nebojím. Jako, já si myslím, že to nenabourá, co se děje s Brexitem nebo s Trumpem a s Čínou a tak dále na těch klasických forexových trzích, tak to asi kryptoměny nějak nenabourá, ba naopak si myslím, že je to posílí. Jo. Třeba teď Facebook chcel vytvořit svou vlastní kryptoměnu Libru, sehnal strašně moc firm, který se po to podepsali jako zvučné firmy, jako je PayPal, Mastercard, jo, Visa. No a teď postupně z toho všichni vyskakujou a trošku jim teče do bot, jo. Takže, protože zjistil, že to je až moc centralizovaný, že vlastně Facebook nebo nějaká jiná vlastně... Platforma, můžeme říct, nebo... Platforma, velká, tomu určená, k tomu obchodu, tak vlastně bude vědět všechno o vašem kapitálu, jo? Za co utrácíte, kam co posíláte a bude to úplně ta nejsnadnější cesta, jak si to zjistit, za co utrácíte peníze. Jo? Takže postupně všichni začali jako mít s tím problém, což nahrálo právě, že do karet kryptoměnám, jako je Bitcoin a Litecoin a takový, který jsou jenom přece, i když nejsou 100% anonymní, tak dohledat si odkaď kam co letělo je trošku složitější. No. Je teď nějaká nejpopulárnější měna? Dá se to takhle nazvat? Že Bitcoin zná asi každý, i když třeba, ano, vím, Bitcoin jsem slyšel, ale nevím, jak to dál funguje. Je teď třeba něco více populárního nebo nejpopulárnější mezi odborníky? Teď momentálně ten Bitcoin je král, byl, je a bude. A teď nejpopulárnější hodně se diskutuje Ethereum, Litecoin. Litecoin je vlastně takový, když Bitcoin je zlaťák, tak Litecoin je stříbrňák, protože byl druhý. No a pak jsou Ethereum takový hodně zmiňovaný. No a pak je dalších 3000 malých měn. A každá té společnosti může samozřejmě nabídnout něco. Takže jak jde čas, tak se řeší konkrétní problém a i to závisí na popularitě těch určitých coinů. Jo. To znamená, když se řeší krize nebo něco takového, tak podle toho, kdo jak plánuje tu kryptoměnu zařadit vlastně do toho běžného života, tak je podle toho populární. No, si pamatuju, v roce 2014-15, kdy bylo nejpopulárnější kryptoměna Dogecoin, Dogecoin, jo, a to byla úplně mánie, jo, to všude byly pejsci a prostě, jo, pak... Takže jak jde čas, tak se mění i ty coiny, no. Tak je to velmi dynamické, to jsem pochopil, že opravdu se to mění každou minutou všechno, ale vyznat se v tom, to už je druhá věc. Možná na závěr, Honzo, jak moc ti to změnilo život a jestli se s tím dá uživit v tvém případě? Jak moc mě to změnilo život? Asi úplně o 180 stupňů. To znamená, když teď někam jdete, tak úplně se otočíte a jdete ne jako zpátky, ale prostě úplně jinam, úplně jinak. Tak přesně tak vlastně kryptoměny změnily život. A jestli se na tom dá vydělat, určitě jo, 100%. Plno lidí tady ze žraloků a od nás tady tradijou, jsou tady nějaký odborníci, kteří vlastně tradijou a živí se tím a jde to, nechci říct, že jednoduše, jde to ani ne komplikovaně, úplně zase nechci odradit. Je to vlastně, musí se dodržovat nějaký pravidla, ty když se dodržujou, tak se tím dá úplně lehce vlastně vydělávat. Je to risk management a money management. Člověk musí dávat vlastně pozor na to, jak investuje, kolik investuje a musí mít prostě i ten záložní padák takzvaně. No. Určitě. To platí asi v každém podnikání, ale ty chodíš třeba do práce, nebo je to takzvaný home office, že seš více doma s tím
aktuálním zařízením, které potřebuješ ke své práci? Jsem doma, kolem sebe mám 4 monitory, na kterých vlastně sleduju ten trh a to dění v té naší firmě Golden Pocket. A je to 100%, to znamená, už mě z toho taky trochu jakože hrabe, hledáme kancel, že bychom se jako s klukama, protože máme všichni rodinu, jsme vlastně v tom Golden Pocket jsme 3 a všichni 3 jsme doma a všichni 3 máme rodinu a máme děti a občas jakože je to náročný. No. No to je úskalý home office, to jsem někde četl, že přinutit se opravdu jet na 100% doma není tak jednoduché, jako když je člověk někde mimo tady tu realitu domácí. Je to větší dřina, no. Tak, ale zase někdo by to přivítal, možná tady jsou budoucí tradeři, kteří nechtějí chodit do práce, nebaví je to takhle, takže možná je to další varianta. Dámy a pánové, Honza Bartoš, trader, zástupce Golden Pocket, byl naším milým hostem. Já vám poprosím, abyste mu zatleskali, protože jsme se dozvěděli spoustu zajímavého ze zákulisí tohoto světa a pokud vás cokoliv zajímá, tak samozřejmě my jsme ten rozhovor natáčeli a bude k mání na sociálních sítích, Žraloci sobě, Kryptokon a tak dále. Veškeré informace jsou na Facebooku a samozřejmě na stránkách VCA Market a celého našeho tady toho dění, které tady teď pro vás máme připravené, nejenom zde, ale i vně Forum Nová Karolina. Honzo, díky, tak ať se daří. Já ti taky děkuji a všem přeji, ať si užij den.